My když někde vystupujeme nebo mě, tak vždycky mi tam přichystají židličku a stoleček, jo, ale já vždycky stojím. Jo, i když teda už dost blbě teda teďko, jo, ale nicméně já jsem zjistil, že v mnohem jsem si podobný s indiánama, protože správní indiáni nesedějí. Jo. Ještě abych takovou vložku zásadní. Oni jsou indiáni a indiáni. Jo. Samozřejmě jsou indiáni, kam jezdí turisti, a jsou indiáni, kde už jako žijou jako běloši, ale žijou v džungli. Jo, čili tam je... A potom jsou opravdu ještě indiáni, kteří žijí tedy tak, jak jako dřív. Že jo. A tam já mám tu možnost jezdit. A takže já se bavím o těchto těch indiánech, kde opravdu jako oni mají radost, když se nic nemění. Jo? Jo, jakákoliv změna je špatná změna. Jo, já osobně to už cítím taky už řadu let. Jo? Cokoliv nového přichází, já odmítám. Jo, všechny takové tyhle ty pípátka a tohle, jako to já nesnáším. A i když mě vnuci a děti se mi smějou, říkají, to je úplně jednoduché. Já říkám, ne, já už to nechci. Já říkám asi tohle, že toto není můj svět. Jo? Já jsem měl svět jiný a já si ho nechci kazit těmi výdobytkami a vidím, že jsem jako ty indiáni. Samozřejmě oni už taky tam mají ty mobily a televize, i u těchhle těch mých. Ale na to už jsem si teda zvyk, že to s tím se nedá nic dělat, že to jako se tam cpe všude možně. Ale důležité, jak říkám, je, že tím mobilem si toho tapíra ani tu rybu neulovějí. Jo? Důležitý, že tam žijou, že tam jsou, jo? A že tam jako držejí tu vlajku toho člověčenstva, že jo? Ty džungly. A je to život těžký, vážení přátelé. Já když také ukazuju ty fotky nebo promítám, tak je to všechno hezký, jo? Lidi se na to rádi podívají, jo? Je to taková exotika, ale zatím ten život je tvrdý a někdy i krutej. Proč? Protože oni žijou jak podle přírodních zákonů a příroda je krutá. Příroda je strašně krutá. A protože je krutá, tak přežívají jenom ty silný a proto ta příroda se samo očišťuje a proto může fungovat dál, ale my to samočištění nemáme, protože jsme takzvaně, máme takzvaný humanismus, že jo, a to se dostáváme na tenký led přežívání a žití podle přírody. A když tam s něma chvíli žijete, tak se vám zdá, že se tam nic neděje. Já když jsem přijel s mojí dcerou a tam vzali moje vnuky a moje děti, protože před mnoha lety jsem se domluvil s náčelníkem Maritanou u těch Javalapity, že až se naplní čas, takže bych rád naše přátelství předal mladší generaci. On byl nadšený. Proč? Protože to je ten zákon kontinuity. Jo, to je to pokračování. Jo, to jsou ty děti, rodina, rod, kmen. Jo, a že to pokračuje dál, to je to, co oni uznávají. Zákon kontinuity přežívání. A tak se mu to loni splnil. Bohužel on už se toho nedožil. Je tam jeho syn, náčelník Tapy. A tak když jsme tam přijeli, zase do té mojí stejné vesnice, že jo, ve stejné chalupě jsem bydlel, že u náčelníka. A tak jsem si tak trošku připadal jako doma, jo. Ty návraty jsou krásní, jo. Ty návraty jsou krásní, protože najednou cítíte, že mi tam berou, že k ním patřím. Ale moje dcera, která je hektická, já taky, tak když jsme tam taky byli několik dní, říká, ale
tati, tady se nic neděje. Jo? No, protože takhle, my máme pod slovem Indián, vidíme ten zájezd turistický a že tam něco budou dělat pro nás, pro ty Indiány, budou tancovat, zpívat, nebo, jo? Ale to oni jako, ano, to dělají tam, kde už dostanou zaplaceno, jo, kde už jsou ty falešní šamani, že jo, který tam šamaně, který dávají ty ajavasky, že jo, to je všechno už biznis. To je všechno biznis, vážení přátelé, to je nehorázný biznis, jo. Ale u těch pravých tam, jako oni, jako že by přede mnou začali, no to je blbost, jo. To už je ta prodejnost, to je ta prodejnost tí své kultury. Oni se radujou nebo mají svoje slavnosti, když je mají slavnosti pro sebe, jo, pro sebe. Jo, a to je, my jsme pak zažili ty pohřební slavnosti, protože oni, ty slavnosti, ty tance, zpěvy, zápasy, hudba, koncerty, noční ohňostroje, to všechno dělali pro sebe. Tam nebyl žádný turista, tam nebyl nikdo, tam jsem byl já a moje děti. A protože už se nechali namalovat, už se nechali proškrábat do krve, se stali členové kmene. Teď jsme u toho, ta bolest, je totiž spoustu věcí, o čem by člověk mohl povídat, jo? Ale třeba bolest je další věc, je strašně důležitá. My tu bolest u nás se snažíme mírnit a má to máme i balgidy a já nevím co všechno, tam naopak, ta bolest, ta se musí prožít, ta bolest je součástí života, ta bolest očišťuje, ta bolest vás prozře někam dál, někam jinam. Jo? Od malička ty děti jsou zvyklí na bolest. Jo? Od malička. A proto já všude říkám, že moje vnuky jsem od malička šlehal kopřivama, že jo? Jo? Pak jsem je propichoval trnama, jsem jim propichoval prsty, aby viděli krev, aby cítili bolest. Protože život je tvrdý, život není peříčko a ty děti si musí zvyknout na bolest. Jo? A vlastně celá ta příprava toho dětského vývoje až k té iniciaci, to je cesta jako k poznání toho největšího poznání. Oni, náčelník Mašakury, mi tenkrát říkal, jak tam mají ty noční pití, ty ajavasky a jaché, to není jako, že by měli nějakou zábavu z toho, jako, nebo nějaký zážitek. Ne, tam oni komunikují s ďábly, tam komunikují s duchama dávných šamanů, že jo, a tak dále. A tam také vlastně jim už dětem dávají ty ajavasky, že jo, protože to je cesta edukační. Oni, ta vidění, které mají ty děti, oni komunikují s tím šamanem, že jo, a on vypráví, co vidí, nejdřív takové barevné obrazce, trojúhelníky, za pár let dostane toho víc, už tam vidí zvířata, už tam vidí anakondy, že jo, už tam vidí obludy a potom ty obludy se na něj vrhají a on zápasí a ten šaman ho vede v tomhletom světě těch vizí a ukazuje mu, kde je dobro, kde je zlo, kde jsou nemoce, kde je ta síla, čeho se má držet. A vlastně je to cesta k poznání jeho podvědomí. To je ten druhý svět. To je to vnitřní já, který máte v sobě. To vnitřní já, který někdy vám říká jako určitou předstuchu. No, to je to vnitřní já, říká pozor na to. Ale my na to nevěříme. Nebo to vnitřní volání. Jo, to je to druhé já a to on poznává tímhle tím dospívání během těch 10 let a potom dojde k největšímu poznání. Kolem u těch 12-13 let, když se pak stane dospělým, tak dojde k největšímu poznání. A co je jeho největší poznání? Co je největší poznání? Co může být naše největší poznání? Přátelé, špatně jste se připravovali. No největší poznání je přeci poznání vlastní smrti. Přátelé, vlastní smrti. To je totiž
My o smrti neradi mluvíme, protože se nám to zdá takový morbidní, ale pro ně je to normální, protože smrt je součást života, to není něco jiného. To je součást života. Jo? To k tomu životu patří. A vlastně, když to vezmeme, tak my k té smrti všichni kráčíme. My můžeme dokonce říct, že smrt je naším cílem. Je to tak. Je naším cílem, protože tam všichni jdeme. Bez ohledu. Tam jsme si opravdu rovni všichni. To je jediná rovnost na světě. Jo? A ten indián, když prostě padne do toho komatu, ten mladý kluk a ten šamano pomocí jeho jména, protože jméno je magický, ho vytáhne zpátky, tak on poznal, co to je smrt a kam bude kráčet. A proto ten indián na nás způsobí, že je vyrovnaný, že je suverénní. Jeho nic nerozhází. Absolutně s ním nic nehne, protože je mu to jedno, jak to dopadne, protože ví, kam kráčí. Jo? Čili to je ta jeho, on má tu jistotu. My jsme pořád nejistí. Jo, pořád jsme nejistí, ale on je jistý. Proto se chová suverénně. Jo? A nádherně. Takže ten mladý kluk takhle, když se dostane do těch, to období té adolescence, tak odchází do osamocení. Někam na kopec, do džungle a tam si sedne na skřížené nohy a čeká. Nejí, nepije. Prší na něj, svítí. Den, dva, týden, 14 dní, měsíc. Na co čeká? Na co čeká, přátelé? Tohle to je nejvýznamnější okamžik jeho života. On čeká, kdy ho něco z přírody osloví. Kdy dojde k tomu prolnutí, tomu napojení na tu přírodu, protože on je přírodní člověk, on žije podle přírodních zákonů a čeká, až ho osloví nějaký křik, houkání, sovy, padající list, nebo kapka vody, nebo kámen, nebo cokoliv, protože pro něj je všechno živé. To není nějaká, jako u nás my se učíme živá, neživá příroda, no to děláme proto, aby jsme se v tom vyznali nějak v té přírodě. Pro něj je všechno živý, kameny jsou živý a on je schopen komunikovat se vším. Ti vyspělejší šamani a podobně. Takže on čeká, že ho něco osloví, to se stane jeho ochranným duchem a vrací se zpátky do osady, tam už na něj čeká šaman, má připravený, u každého kmene je to jiný a u jednoho kmene ten šaman si uloví takovýhle velký mravence, byl někdo v Jižní Americe, takovýhle velikánský mravenci, říká se jim Vinti Quattro, 24, protože když vás zkousnou, tak to pálí jako děs 24 hodin. A ten šaman si jich naloví 300 těchto mravenců. Už jenom tak, jak ho loví, to je umění, aby se mu něco nestalo. Protože pozor, život mravence jako život člověka, my jsme si všichni rovni tam. Tam zašlápnou mravence, no, já když jsem byl u Pemonu ve Venezuele, tak tam mi říkal Agnáty, tak mi ho taky chytil, aby ho mě kousnul a pak ho taky pustil na zem a řekl krásnou větu, nešlapte nám po mravencích. Jo? Protože my jsme takový ty běloši, který, jako když uvidí třeba chlupatou tarantuli, to je něco obludného, jo, to musím zašlápnout, jo, mravence, jo, my jsme bezohlední, protože pro nás, my se cítíme, že jsme pánové tvorstva a že rozhodujeme o životě a smrti pavouka. Ale už dávno to bylo u nás taky. Moje babička nikdy pavouka nezašlápla. Já si pamatuju jako deska. Vymetra na lopatku, otevřela okno a vymetra z okna. Jo? A potom ty mravence se přilezou, jo, ale nikdy se nezašlápli. Jo. Čili to je ten vztah k té přírodě. A ten šaman si nazbírá 300, naloví a zašije si, zauzluje do takového dymichadla na oheň. A teďko z jedné strany máte 300 kusadel a z druhé strany 300 zadečků s tím jedem.
A teďko tam stojí ty kluci nahatý, že jo? A on jede pomalučku po stehnech, po břiše, po penisu, po prsou, po tváři, že jo? Obrátí se a to samý. A pak obrátí teda to dmychadlo a teďko zase ty zadečky kousají do mě. A Indián se usmívá. Ten kluk se usmívá. Já jsem nikdy neviděl Indiána mračit nebo se nějak zlobit. Jo? Samozřejmě to jsou otázky, když dochází k nějakým problémům, jo? Ale normálně Indián se pořád směje, jo? Pořád je naladěný, pořád jo? Má výbornou náladu, protože je pořád spokojený. Je spokojený v té přírodě, která mu dá všechno, i když někdy nastane období nedostatku. No protože tak je to v přírodě, jako. Jo, jako u nás, a on je zvyklý na to, když je nedostatek, tak to musí přetrpět. Musí to vydržet nějak. Musí se uskrovnit. Jo. A pak, když nastane se období hojnosti, tak když uloví, když se potká se stádem prasat pekáry, no tak z těch 50 uloví jedno nebo dvě. Ne jako u nás, prostě myslivci postřílí maximum, protože pak to jde na biznis. U nej biznis nejde, to mají pouze pro sebe. Ale potom taky on musí, uvozovka musí všechno sporcovat. Tam neexistuje, že by zbytek kůže nebo zbytek masa se vyhodil nebo nedojet nebo nevyužila kost. Všechno se musí využít. Jo? No on by se zbláznil z toho, jak u nás vyhazujeme. Jo? A moje babička mě naučila, že opravdu se dojí talíř se vším, protože je to posvátný. Je to posvátný. Ano, vážení přátelé, pro Indiána je vlastně všechno posvátný. Pro nás už není posvátný nic. Posvátný mravenec, posvátná tarantule, jídlo, pití, všechno a život je posvátný. To je ta nádhera. Jo, to je ta nádhera. A potom, když projde, tak jde ještě předtím jde do klauzury. Jo. Co to je klauzura? Uzavření. No, tam je třeba půl roku je uzavřený v chalupě. Půlka chalupy se rozdělí a tam jsou kluci. A v druhé půlce v jiné chalupě jsou třeba holky. My, když jsme tam byli, tak Anička, moje opice, říkám opice, tam vůbec neměla kamarádku svého věku, protože všichni byli v klauzuře. Byli uzavření. Jo? A jsou třeba rok, ty holky jsou, nikam nesmějí, jsou tam vevnitř a tam žijou o vodě a o plackách třeba rok, někde i dva. A co se tam děje? No tam chodí šaman a vysvětluje jim o životě. Co je čeká, co bude, jak to bude s manželství, jak to bude se sexem, jak to bude se smrtí. Jo? Klukům, jak to je s lovem, jak je to se zvířatama. Že jo? A je to teoretická příprava. A to je mimochodem, přátelé, ten hlavní úkol šamana. To ne, jak my si myslíme, že šaman léčí a léčitel, že k němu běhají s každou blbostí. V žádném případě, vážení, ten léčí málo kdy. Šaman léčí málo kdy. Jo, já za celých 50 let jsem ho viděl třikrát jenom. Jo. Protože, no proč? No protože Indiáni jsou zdraví. A ti slabí, ti už zemřeli. Protože tam je 30 až 30 i víc procentní dětská úmrtnost. Jo? Vážení, pozor, to je, jo? A já říkám ale, že to je správné. Je to kruté, ale je to správné. Pro co? Pro jejich čistý genofond. Ty slabí prostě zemřou do těch 15 let. Je to děsný, ale je to tak. Ale ti, kteří přežili, tak žijí až třeba do 90. Takže průměr je třeba 30. To je vždycky v těch encyklopedích je průměrná životnost 30,
A je to z toho důvodu. A já, abych si to ověřil, tak jsem tam přijel po 40 letech ke Kofánům a i k Jabalapě a všichni mi kamarádi tam byli. A byli zdravější než já. Někteří měli všechny zuby vlastní. Já nemám vlastně ani jeden. Jo? No, protože tam je zdravé jídlo, zdravé pití, zdravá voda, čistý vzduch, žádný stres, nechodí do práce, nevyplňují složenky, nechodí na finančák, že jo? Nemají prostě nic, ale to neexistuje. Že jo? Jo? A je to za tu cenu krutou, těch 30% úmrtnost, jo. Čili to si veme, jo. To je ta krutá příroda. Ta krutá příroda, když se podíváme, to je my to samý. My si myslíme, že gepard je schopný lovec, predátor, ale kde pak? Jo, on jenom z 30% je uloví. A ty krásní gepardiáci často zemřou. Jo. A nebo další, ta příroda je krutá. Teď jsem se dozvěděl, čápice, matka, nahoře, má tam třeba 5 těch vajíček, když se jí vyklubají, a zase důležitá věc, já skáču z věcí, protože to je hodně, nepomáhejte indiánům, to je špatný. Musí se starat o sebe, jako se starali vždycky. Každá pomoc je špatná, protože je naše běložská je blbá. To je to samý. Tak když pohladíte nějaký divaký zvířátko, tak už ta matka ho nepřijme. Jo? Jo. To je... A třeba když se ty čápata nebo ptáčkové klubají z toho vajíčka, jo, je to těžký. A vy byste řekli, že já mu pomůžu chudáčkovi. Chyba. Ten ptáček se v životě už nenaučí lítat. Jo, zničíte. On se musí proklubat svojí silou. A teďko ovšem tam je hnízdo a najednou 5 čápat se narodí a je tam málo místa. A čápice jedno dítě vystrčí. Jo? Jedno dítě zabije. Svoje vlastní. Proč? Aby ty ostatní přežili. Aby měli ten prostor. Aby žili zdravě. Protože kdyby se ta mačka u všech 5, tak všech 5 by byly nedochučata. Jo? Čili vážení, to je to porovnávání. Ta příroda a my. A my chceme zachraňovat všechno. A je to na náš úkor. A já říkám, že lékař je největší přítel lidstva. A je největší přítel člověka. Jestli chápete ten rozdíl. On zachraňuje každého jednotlivce za každou cenu. A je to slovo za každou cenu, to je právě to děsný. Jo? Čili proto lidstvo... Když se zachrání všechny možný tyhle ty různý, jak to chci nazvat, no tak ty nesou ten genofond k tomu znečištění, že jo. Já si pamatuju, když jsem měl před lety ve Fokusu setkání s profesorem Benešem, známým neurochirurgem, a tam jsme měli na této diskuzi. Jsem mu říkal, no hele, lékaři, to je největší zlo lidstva, no a on samozřejmě jako to, že musí zachraňovat a bojovat, jo. A že nemá pravdu. A pak jsme se setkali soukromně a on říká, no máš pravdu, ale já to nemůžu říct. No ne, to nejde, samozřejmě. On má Hippokratovu přísahu a on musí. Jo, to se nedá ani, on musí. Jo. Ale z hlediska toho lidstva, což nikoho, přátel, z nás nezajímá, toho lékaře vůbec, jak to bude za 50, 100, 100, to nikoho nezajímá. Nás zajímají naše vnuci a pravnoučata. Dál už nás to nezajímá. Nejde. Jo. Ale v tom je ten rozdíl. To indiána to zajímá. Ale ne, že by to nějak jako kapíroval, že ho to zajímá. On to dělá přirozeně, jako to dělá to zvíře. Protože on se považuje za zvíře. On se považuje za zvíře. Jo? Nebo za živočicha, to je jedno. A on tak jedná přirozeně. Protože tak to mu bylo dáno. Jo. Takže tohle to jsou ty obrovský rozdíly mezi náma a jima, kdy prostě vypadá to všechno krásně, ale je to krutý, protože jinak by to nemohlo být. Jo. A ty dívky procházejí tím samým. Jo, taky. Nám
U těch javápy ty tam se rozřezávají třeba kůže, takovým drásadlem. A já kdykoliv tam přijedu, tak na uvítanou mě rozdrásají ruce a nohy, že jo. A teče z vás krev, jo, a protože tak to k tomu patří, tak to má být prostě, jo. A ten šamán je člověk, který je hlavně majstrem. On je hlavně učitelem. Protože jsem vám říkal, že léčení málo kdy k tomu dojde. Ale hlavně on musí předat tu svoji moudrost, ty znalosti přírody, stromů, rostlin, kamenů, kosmu, všechno. On to nemůže nechat plavat. On to musí předat té mladé generaci. A to je jeho hlavní cíl. Jo? To je jeho hlavní cíl. A taky, když se chcete s ním setkat, nebo se, tak vždycky mi řekli, on někde courá v lese. Nebo celou noc courá v lese. Co tam dělá? Když už všechno to zná, všechno. No, protože pořád jako chce být ve styku s tou přírodou, chce být prolnutý a vždycky třeba ještě něco zajímavého najde, že jo? Protože jeho nezajímá jako nás poznat celý svět, všude se vyfotit, selfiečko, odškrtnout si další země, byl jsem tam, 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 tam. To ho absolutně nezajímá. Jeho zajímá pouze tady těch 200 čtverečních kilometrů a víc ne, ani do další džungle nechce jít. Jo, to je jeho území. Já bychom řekli česky, to je jeho rodná hrouda. Jo, ono to trošku taky souvisí s tím naším selským, ty rodná hrouda. Jo, já jsem zakořeněnej tady. Tady jsou určitý stromy, určitý rostliny, určitý kameny, že jo. A já jsem tady zakořeněnej. A jdu do hloubky a chci pořád víc a víc poznávat. My jsme povrchní. Jo, protože chceme stačit všechno. No tak jsme povrchní a nikdy nemůžeme se dostat do toho nitra toho prostředí životního. Ale ten šaman, jo, a v klidu, jo. A potom takzvaně dělá věci, které jsou nám tajemné nebo záhadné, jo. A těch věcí je totiž tolik, že když já tam jezdím 50 let, tak jako vždycky se dozvím nový a nový věci, protože toho je spousta, že jo, to je toho spousta. Takže teď, když jsem tam byl s těma dětma, tak jsem tam zažil krásné dvě věci. A musím říct, že moje děti jako vyrůstaly hodně na chalupě a v terénu a v Prahe, jo ne, v Prahe se v lese a tohle. A rád jsem se s tím Kubou jako prodíral křovím, ne, no prostě jako sbírat zvířátka, jo. A najednou jsem viděl, jak to strašně miloval a také seděl třeba, kde žili ještěrky a dal ruku, dlaň a ta ještěrka mu sama přišla na tu ruku. A on si, to je to propojení, že ne lovit, ale ta ještěrka najednou jakoby měla chuť, jo, a přistál motýl a tohleto. A to jsem měl tu velikou radost, že vlastně jako této prolnutí toho člověka s tou matkou přírody. Jenže bohužel jsou tady mobily, jsou tady internety a dva roky byla studium takzvaně, jak se tomu říkalo, no, pomocí těch počítačů, že jo, přes ten covid, jo, distanční výchova. Jo, tragédie, která prostě poničila mýho Kubu a další asi miliony dětí, kdy najednou, kdybych to parafrázoval, řekl, dědo, co mi budeš říkat, já to mám všechno v internetu. No, já si tam najdu všechno. Nemusí, jo, dřív mě jako, ne poslouchal, ale vyslech mě. Teď už jako, já tady mám všechno. Čili propad, prostě vcuclo ho ta virtualita. A teď jsme byli najednou v té přírodě a on strašně rád chytá ryby a tak vyrobil to, on umí, vrhací šípy. A
Samozřejmě tam už jsou čluny s motorem a ze vším a je tam ještě kamarád starý Makuko jako já, že jo, který má ještě tu dřevěnou pirogu, jak jsme tady viděli, do ní teče a pádlo a si říká, no beza, takže vemeš moje haranty a pojede se zarybařit. Tak jsem to také nějak dal dohromady. On to není jednoduchý, protože on druhý den někam zmizí a co řekne, to zapomněl. Jo, takže mi to trvalo několik dní. Tak jsme konečně vyrazili, já jdu, Makuko, já za ním, za mnou Kuba, Anička a najednou začalo pršet. Já si říkám, zatraceně, tak jsem to dal dohromady a teďko prší, je zataženo, jo. Říkám, no, bude otrava, nic to nebude. A najednou jsem si všimnul, že ten Makuko prostě začal dělat tohle. A já to viděl poprvé v životě, když jsem to viděl dávno, co to je, ale viděl jsem to poprvé v životě. A říkám Kubovi za mnou, hele Kubo, Makuko rozhání mraky. A Kuba řekl, co? Jak, co to je za blbost, dědo? Jak, jo, to vám řekne každý na ulici. Jak může rozhánět mraky? Já jsem říkal, no dobrá, já nevím, no. Dojdeme asi půl kilometru k té řece, nasedli do té pirogy, mraky se roztrhaly, přestalo pršet a celý 3 hodiny, co rybařilo, bylo nádherně. Zázrak. Vrátili se a já říkám, tak co Kubo, rozehnal nebo rozfoukal Makuko ty mraky a víte, co mi řekl? Dědo, to byla náhoda. No, nic jiného nemohl říct, jo, protože jako nemohl najednou si říkat, hele, on to umí. Jo. A nicméně věřím, že prostě má to v hlavě, jednou to viděl. A jo. Čili to jsou věci, které... A teďko zase k tomu, jak my si myslíme, že jako jsou to takový ty indiáni, jak nemají nějakou tu výchovu a ty vztahy a podobně. Přátelé, oni ty vztahy mezi rodinama, mezi kmenama mají na základě velkého respektu. Velkého respektu. Jo? Tam například, když nějaký kluk chodí za holkou někam, a pak se tam zpřátelí s rodinou, nebo jim tam pomáhá tomu budoucímu tchánovi, toho tchána nemůžu ani schyně oslovit. No nejde. Přímo se na ně, to musí přezní. Hele, Mařenko, řekni tatínkovi, jestli můžu s ním jí sekat dříví. No to si nedovolí tohleto. No. A jiné vztahy, jo. Obrovský respekt. A tak si představte, tenkrát jsme tam byli, když už nás namalovali, rozřezali tohle a čekali jsme, až přijde posel, který nás pozve na té pohřební slavnosti u vedlejšího kmene Kujkuru, což je asi 50 km po řece. A taky jsem to zažil poprvé, protože jsem to zažil ty pohřební tance předtím, tak to už jsem neviděl, protože jsem přišel jindy. A teďko, jak se ty poslové chovali? Přišli 3, přicházeli zdaleka a zastavili se na hranici té osady a dál nešli. A čekali, dokud někdo z naší osady přijde, nevezme je a přivede je dovnitř. Uprostředka je dům mužů, místo pro šamany a náčelníky a tak. A předtím byla lavička a oni si tam sedli, ale sedli si zády k nám. Zády k nám. Podle našich Guta Jarkovského je to nevychovanost zády k nám. A seděli tam. Seděli tam 1/4 hodiny, 30 minut a nic se nedělo. Tady si hráli děti, tady a jako by tam nebyli a seděli zády. Proč myslíte, když vám řeknu, že takhle je to správnější? Tak je to opravdu
No, těžko říct slovo správnější, ale takhle, takhle to odpovídá tomu, jak by to mělo být, a ne obráceně. Jako indiáni si nepodávají ruce, indiáni si neříkají děkuju, prosím. To jsou všechno konvence, které jsme si vymysleli my. To oni nemají. Když něco chceš dát, tak dej. Já ti nemůžu děkovat. A já taky neprosím o nic. A proč myslíte, že když sedí zády k nám, proč je to tak správné? Co to vyjadřuje? Důvěru. Samozřejmě. To vyjadřuje důvěru. To vyjadřuje, že necítím žádné nebezpečí. Ale současně to ukazuje, že ani já se nechystám k útoku. Jo? Je to to samé, když pes cítí přítele, tak se rozvalí a nastaví vám krk, což je nejnebezpečnější místo zakousnutí. A když cítí přítel, tak vám ho nastaví, protože ví, že ho pohladíte. Jo? Je to to samé. Protože oni se chovají, jak živočichové. Jo? A potom za delší dobu přišel náš náčelník Tapy, už vymalovaný, jaguáří, drápy, oštěp, luk, teda šípy, a postavil se k ním taky zády chvíli. Pak se teprve otočil, pak také podřepl, zvedl ruku a pronesl pár slov, že přijímáme pozvání. Jo. Čili to jsou věci, v čem my jsme absolutně odlišní a my si myslíme, že jak to děláme my, tak je to správný. Jo. Jenže, jak říkám, ta pravda je v přírodě, jo, jako u toho zvířete. Ta pravda je v přírodě. To samé, jako tam se šlechtí a malují muži. Ženský málo. Ty musí být jako popelichaná slepice někde v popelu se hrabat, že jo? No, protože tak to v přírodě je. Jo, ta slepice musí být opravdu nenápadná kvůli predátorům, aby chránila ty. A naopak ten samec, ten kohout musí se pyšnit krásnýma pérama. Proč? Aby přilákal predátory. To má všechno, to je ten význam. Jo, aby přilákal predátory. A jo, či takhle. A proto, když jsme se malovali, tak oni se malovali několik dní. Jako pečlivě čárku, jo. Náhrdelníky, jo, ta čelenky, jo. Jo. Čili jo, čili to je indián prostě, jo. Ten šaman, když má v té klauzuře ty děti, tak jim vysvětluje například u mých javalapity, co to je vůně ahí. Vůně ahí je strašně pro ně důležitá, protože ahí je vůně krve, ryb a sperma. To znamená, že oni nesmějí jíst ryby, i když to je hlavní jídlo, jenom suchý placky. Nemohou ještě samozřejmě souložit, že jo? A nemohou se ani malovat černou barvu ženy papo, protože ten plod ženy papo, ten voní jako ahí, kdy božstva vlastně z ženských rodidel vytvořila toto ovoce ženy papo. A tím pádem, když oni projdou tou klazůrou, tak se namalujou tím černým barvivem a tím pádem všichni vědí, že ano, oni nyní mohou tedy kopulovat a mít děti. A ženy, když končí tuto klauzuru, tak šaman je propouští do života s těmito radami. Avšak nejdříve by bylo vhodné vám vysvětlit vlastně, jak je to s ženami. Ženy, víte, to je zvláštní druh tedy lidí, že jo? A ženy dřív tady s náma nežily. To víte. Dřív tady byly jenom chlapy.
No, ne, měli to v pohodě, v klidu, nemuseli se dohadovat, chodili na lov, kdy chtěli, veselili se. Když potřebovali děti, tak si vzali takovou tykev, vzali si to svoje brko, nahonili, ze sperma vyrostli noví kluci a běželo to dál. No, jednou se stalo, že na jednou ráno zjistili, že ten jejich úlovek, který měli na stromech, prostě někdo sněd. No to se strašně rozlobili, tak říkali, hele, papoušku, ara, budeš hlídat. Tak papoušek hlídal, usnul, nic neviděl. Druhý šel tapír. Tapír, to je podle mytologie indiánský nejhloupější zvíře, jako je ťunťa. Tak ten taky usnul, nic. Šel nejchytřejší zvíře. Nejchytřejší zvíře u indiánů je pásovec. Je ten obrovský pásovec, jo, z doby prehistorický. Tak ten, a ten tam sedí a tenkrát zvířata byly ještě lidi. Jo, to bylo to samé. A teďko hlídá a najednou kránu vidí, že ze zhora po provazech se spouštějí ženskýho. No. A teď je kouká na ně a si říká, a jak to tak rychle sežerou. No jo, oni se spali oběma pusinkama. No, protože obě pusinky byly zubatý. No, tak to rychle sežrali, on se naštval, vzal kej, přetrhl jim ty provazy, ženský spadli na zem, chlapi se probudí a zařvali. Hurá, máme ženský, jdeme na ně. A on říká, hele, kluci, mají zubatou, on vám ho toho pindura sežere. A oni, a Elišák říká, hele, já už jsem se načekal dost, já jsem nadržený, skočil na ní a ona mu ho uhryzla. No, protože si myslel, že to je jídlo, že jo, dobroučky, schlamsla ho. On zařval vsteky, šel do džungle, našel to nejtvrdší dřevo, což byly palmový dřevo čonta, černý, z kterého se dělali ruky. Tam si vyřezal pořádního pindoura, tvrdýho, velkýho, nasadil, šel na tu samou a vymlátil jí po tvoře všechny zuby až na jeden. Ten jeden ji tam nechal, ale nikdy to není jistý, jo. A proto, když ty dívky dospějou, tak ten šaman má tu velkou povinnost to vyzkoušet, jo, to právo první noci, jo. Musí to teda prozkoumat, jestli ta cesta je vhodná, jestli tam ještě nějaký zoubek nezbyl. A musí se podívat, protože ty kluci jsou takový ťuňťové, že jo, ty ještě nevědí co a jak, ty by to zvorali, že jo. Tak to musí tu cestu prošetřit. Názorně, což je náročná práce, že jo, namahavá. No ale stane se, že vlastně tyhle ty šamani, to jsou zkušený lidi, že jo, to je zkušenost, že jo. Ty mladí nejsou neskušený, že jo. A pak i ty starý jsou zkušený a tak oni, ty mladý holčičky, oni si je rozeberou. Jo, protože oni si je rozeberou a někdy i předpubertálně už si jako adoptou jako dcerušku, že jo. A pak když dospěje, už mají tu zálohu, protože ty svoje báby, ty za těch 10-15 porodů, jo, tak jsou z nich báby, že jo, utahaný, že jo, jo, urvaný, tak je odložej, ty báby. No je jim 35, tak, že jo. A takže mají ty mladý holky a ty mladý holky samozřejmě jim zlepší tu sexualitu, zlepší a oni si prodloužejí ten život sexuální. Ale pozor, ty ženy jsou na tom stejně dobře, protože zase tam zbyli ty mladí kluci, kteří jako si vemou ty staré báby, že jo? A ta stará bába vlastně má toho kluka a ona ho vlastně vychová. Přesně všechny čtyři základní funkce rodiny, jo? Musí ulovit, musí se o ní starat, musí sexuálně obrousit, musí si mít děti z ní, jo? Musí vychovávat, jo? Čili ona si ho vychová. A vlastně zase si prodlužuje svůj aktivní i sexuální život ve svém stáří. A já říkám, že to je důchodové zabezpečení indiánů v Amazonii. Bez tiskopisů, bez žádostí a bez front na úřadech, že jo. Oni si to umějí pro sebe postarat. Takže tady vzniká takový cyklus, říká se tomu asociační polygynie, kdy prostě ten mladý kluk má teda tu bábu a postupně, jak stárne, tak dostává tu mladší a mladší a mladší a kruh se tedy uzavírá. Tak on za to svýho života má třeba těch ženských 5, 6, 7.
někdy mají ty bokovky, že jo, to je v jiném kmeni nebo sousedním, že jo. Čili oni jsou velice, velice jako sexuálně nadaní, že jo. A já, když jsem tam žil s nima u těch SCH a vidím, jak se furt bavějí, tak jsem říkal, o čem asi se baví, a pak, když jsem mi rozuměl, baví se pořád o sexu. Pořád. Kdo, kde, s kým, jak, proč. Kdo, komu, koho převzal, kde, protože ženská se krade. Jo? Hlavně se krade. Jo? Přebírá se. Protože hlavně, že nějaká je. Jo? A dokonce to tak bývalo, že třeba se přepadnul nějaký vedlejší kmen. Jo? Ty chlapi se tam pobili, ukradli ženský a malý holčičky, že jo? Přivedli je sem a tady ty ženy normálně jim rodili a starali se o ně. A teď mi vysvětlete, jak je to možné, když ta žena, která byla vlastně ukradená z toho nepřátelského kmene, najednou tady jako se stává, nechci říct věrná, ale prostě žena, která mu rodí děti. Proč ho třeba nezabije nebo neuteče nebo... Proč myslíte, že ho přijme? Protože má pod sebe záchovy, nechce umřít. Je to důležitější, protože pochopila, že on je schopný, ten chlap. Ne, protože nemá kam jít. Ale má, má tam tisíce možností. Ale že je schopný, silný, že je válečník a že tím pádem je to vhodný partner pro založení rodiny a ty jeho geny, síly a schopnosti se přenesou na jejich děti. Nemá volbu. Je tam za... Má volbu. Vždycky má volbu. Nemá. Ne, vždycky má volbu. Bude sama do pralesa, bude žít sama, přece nepřežije bez rodiny a bez kmene. Může, dobře, částečně máte pravdu, a je to hlavně z toho důvodu, že ona myslí na své děti, a zase jsme u toho, na své děti myslí, jaký budou. A tenhle ten se ukázal jako schopný, dobrý. Prostě ona si vybrala tu sílu, jako v současné době je to trošku podobný. Teď si taky ta ženská vybírá třeba podle bankovního konta, že jo? Aby se ten chlap prostě pořádně postaral o ty děti. To je cílem. Jo? A ještě vám řeknu další věc, která je zase úplně jiná. Podle čeho my si vybíráme partnery? Podle čeho, vážená dámo? Jak si je vybíráte? Já bych řekla spíš, čím jsem si vybírala partnery, ale myslím, že to není vhodné, abych to zveřejňovala. Ale no, ne, myslím, ale ne konkrétně, obecně, ta ženská... Tak já to řeknu zároveň, chudobě jsem si je vybírala. Chudobě, dobře. A já myslím, že většina vybírá jako, no, vybíráme očima. Jo, vybíráme očima, hele, ta se mi líbí, tamhle, ta ne, tohle to, jo. Já myslím, že nosem. Pozor, správně, nosem, jo. Ale to u nás není rozšířený, jo, dost to ne, protože ten zrak tedy může šálit, jo, protože může se na, různě to tvářit, jo, ne. Ale Indiáni vybírají čichem. Čich je základní smysl a proto Indiáni se nelíbají. Nelíbají. Nevědí, co to je. Já jsem jim to chtěl naučit, tak jsem si vybral 20 indiánek, krásný, prsatý, hezký, kočky, 18, jaké jsem si dal do řady, že jo. A bral jsem jednu po tý druhý a odporný a ta panu, nechceme, to je hnus spojovat také nečistý otvory. Ne. Oni si tam, jakoby, ne, my tomu říkáme, že se třou nosí nebo že se zdraví, ne. Oni nasávají to přirozené pyšmo ze zdola, jo? Z vagíny nebo z varlat. To je ta pravá vůně. A buď někomu někdo smrdí, anebo někdo někomu voní. A tak si vyberu to, co mi voní. Ale u nás, když ty ženy mají ty pičifuky různý, že jo? Tak jako se zamilujete do nějakého parfému a potom večer zjistíte, že voní jinak a začínají problémy. No, ano, a pak chodí se do manželské poraden, prostě najednou velký problém. Ale ty Indiáni to chtějí mít od začátku jasný. No a teď si představte, že jako to dělají, tedy, jak říkáte, pudově, ty mi voníš, ty mi smrdíš,
A teďko skupinu vědců ve Spojených státech před několika lety si řekli, no my to položíme na vědeckou bázi. A víte, co se stalo? Vybrali se 20 chlapů a 20 ženských. Jedna krásnější než druhá. Ty chlapy dostali trika a museli je pořádně zapotit, zasmradit. Jo. Řezali, sekali, jo, běhali, prostě, aby to pořádně ty trika prosmradili. A teďko také rozdělili, odešli, ty ženy nevěděli, ke komu patří, a ty žensky začaly prostě vybírat podle čichu. Tohle mi smrdí, to mi voní, a všechno si to rozebrali. A pak věda zjistila, že si vybrali takového partnera pro založení nejschopnějších a nejlepších potomků. Geneticky. Tak vážení, kde to jsme? Indiáni to dělají pudově, jako to dělají zvířata, a je to to samé. Jo? A my najednou, jako, kde jsme s tou naší kulturou, že jo? Jo, čili, a takhle bychom mohli přijít na spoustu věcí, že jo? Na spoustu věcí. Já když jsem viděl, jednou jsem viděl šamana léčit, jo, jednou. Byl to můj adoptivní otec, který mě tedy adoptoval, Gunice a kmene Javalapity, a já mu to vůbec nerozuměl. A jeden večer tam přinesli nějakého nemocného kluka, tak jakože. A teďko jsem chtěl odejít, protože mě jsou věci žinatní, jako nerad bych viděl, když se mi někdo pozoroval, jak se třeba modlím nebo podobně, tak já jsem taky žinatní k těm věcem toho šamanismu, nerad, jako, jo, protože vysílám jako běloch, vysílám nevhodné negativní vlny, že jo, i když se snažím je nevysílat, že jo, oni to cítí. Nicméně Gunice se říkal, neříká to, nerozumí, ale jako, seš můj syn, tak se tady posaď a buď. Tak se tam posadil, probíhalo to celou noc. Tam je hlavní droga, je tam tabák. Tabák, tam nemají žádný ty ayahuasky, žádný drogy jiný, oni mají tabák. Ovšem tabák v přemíře, ve velkém množství, je také halucinogenní, že jo? Takže on kouřil jeden doutník, a když jsem si šuknul, tak se málem padnul, že jo? Proto je normální doutník, který si ukroutí na stehně, že jo? Z tabáku, že jo? To není žádný papírky a žádný chemikálie. A teďko on začal tancovat. Měl řechtačku v ruce. Hujá, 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 hujá. A byl to ten rytmus 4 až 5 úderů za vteřinu. A teďko ten chlap, který mu bylo k 70, celou noc tancoval. Teklo z něj. Zpíval. Byla tma. A já z toho všeho jsem viděl, když zatáhnul z toho doutníku, tak jsem viděl prostě, jak z jeho koulí odkapává ten pot. To byl můj... To je to, co jsem z toho léčení viděl, že jo? A teď prostě a jel. A neza... Obrovský fyzický výkon toho indiána. Obrovský. A proto on taky, co mu se odhodlává málo kdy, že jo? Ráno vstal, ráno zastavil a teďko zašlo to nejdůležitější. Musel to zlo vysát. Veřejně vysát. A přiložil ústa k místu, který předtím okouřil, zakouřil nikotín, ten nikotín čistí, že jo? Jo? Jako se vykouřuje u nás při mši, taky se vykouřuje kadidlem. Teď vysává to zlo a měl ho v ruce, teď mi ho ukázal. A říká mi, a ta pano, tady je ten, říká je tomu jolok, tady je to zlo. Teď mi otevřel. Pardon, jak tomu říkají ještě jednou? Co? Jak říkají tomu zlu? Jolok. Jo. Jolok. Tady mám joloka. A co tam měl? Nějaký kousky dřívky, nějaký šupinky, jo. Samozřejmě to měl připravený, že to nevíte, ale to není důležitý. To je veliká psychologická hra. Prostě, to je prostě to zlo.
Jo, já ho zakouřím, já ho zašlapu a zničím. To je psychologie. To je to samé, přátelé, když jste v nemocnici, ležíte nemocní a čekáte, až přijde primář při velké vizitě a řekne vám, pane Vomáčko, jste zdravý, můžete jít. A prdlajs, víte, jestli jste zdravý nebo ne. A on nám to řekne. A to je to slovo. Tak jsem zdravý muž. To je to samé, jako to je. To je psychologická hra. Jo. Takže. No a ten šaman, když teda ty holky projdou tou přípravou a tou první nocí, tak on jim dává rady do života. Milé dámy, já bych, tyto rady jsou, myslím, dobré i pro vás, tak bych si dovolil vám je přednést, když vám je nevnucuji, protože indián nikomu nic nevnucuje. Nikoho nepřesvědčuje, že takhle to má být. Ne. A šaman říká těmto ženám, jak si mají chránit své otvory. Jak si mají chránit své otvory. Jak si mají o ně starat. Uši nesmí slyšet, co nemají slyšet. Oči nemají vidět, co nemají vidět. Ústa nemají příliš klevetit. A vagína musí být štědrá, vážené dámy, štědrá, ale ne promiskuitní. Protože to zase navazuje prostě na tu kontinuitu. Jo. Kdyby nebyla štědrá, nebyly by děti a nebyli by jsme my tady. Což se nám děje, protože my máme jedno dítě, nebo dvě, a o to se úzkostlivě staráme, aby přežilo. Místo, abych jsme jich měli aspoň 8 nebo 10, že jo. Jenže my máme kariéru, my jsme přešli na tu stranu té ekonomiky, že jo. A tím pádem jsme to lidstvo nějak přehlídli. Nože, takže. A já jsem po 46 letech jsem odjel do Peru k indiánům Eseche. A předtím jsem jezdil do Venezuely, do Ekvádoru, do Brazílie. Potom jsem měl úraz páteře, tak jsem tam už chtěl jet a pak se tam zase nejel. Mezitím se k ním dostala moje diplomka, přeložená do španělštiny, o jejich kmeni, kde se mimo jiné nakreslil, jaký mají luky a šípy a jak se dělají jejich oděvy, jak se ozdobějí. A pak jsem se dozvěděl od mý kamarádky, která tam byla, že oni jsou nadšený, protože oni za ty dvě generace, oni tyhle ty znalosti ztratili. Jo, pod tím tlakem ty civilizace, pod těma nákupama, jo, pod těma penězma prostě už neuměli vyrábět ruky a šípy, neuměli vyrábět ty oděvy. A oni si je podle mý knihy, diplomky, začali dělat. Jo, což jako je pro mě zadosti učinění větší než doktorát, který mi odmítli dát, protože jsem nesložil zkoušku z marxismu-leninismu, že jo, tenkrát. Ale tohle to je pro mě důležité, že jsem vlastně se zasloužil o záchranu jejich materiální kultury. A já tam přijel v roce 2019. A samozřejmě jako u nich tam nevítají. Jako je, kde jsi byl, tam se jmenují Čaj Oši, Bílá opice. Kde jsi byl takovou dobu, my tě čekali a co jsi dělal. A to je báječný, že jsi přijel a co jedno by... Ne, vůbec nic. Absolutně nic. Vůbec nic. Proč? No, protože to je ta svoboda. Já jsem černý kmene, když si tak přijedu, když si tak odjedu, žádný komentování. Žádný komentování. Nic. Žádný plásání po zádech. Žádný objímání, žádný líbání. Oni to mají v sobě. Oni to mají v sobě. Patříš k nám, jsem se tam ubytoval. A říkám jim, helejte, já bych strašně rád mluvil s tím Cezarem Joae,
synem toho šamana, který mě tenkrát ostrakizoval. To vám třeba řeknu, proč mě ostrakizoval. A on mi namluvil tenkrát v tom roce 1973 mytologii, jejich mýty, které potom před pár lety vyšly v Argu. A já bych se s ním rád sešel, protože to byl můj největší kamarád. On mi taky udělal herbář, dával mi kytky, sbíral mi kytky. Já jsem udělal herbář, který jsem odevzdal v Peru do Národního muzea. Že jo? A to byl takový můj největší přítel a navíc syn toho šamana. Že jo? A oni mi řekli, ale víš, on říká to, co říkám před chvíli já, on říká, že toto už není jeho svět. Tady pípají mobily, ledničky, motorky tu smrdějí, motory, to není jeho svět. Ty papouškové ara, které tenkrát tam seděli, ty utekly. Ty tarantule, obrovský, hnusní, ty spaly nade mnou, tam ty střeše palmový, a tam jich vyslo 20. No ty taky utekly. No ty prostě nesnášejte ty civilizační zvuky, prostě ta příroda utíká. A on říká, a on taky odešel, žije někde v džungli se svojí asi sedmou manželkou, je mu 88 let. Tam si loví rybaří a tam chce taky zemřít. Toto není jeho svět. A já jsem si tak v duchu říkal, to je škoda, že ho neuvidím. A pořád jsem na něj myslel, že bych ho strašně rád viděl. A protože za ta léta, co tam jezdím, já jsem spíš iracionál než racionál. Protože už jsem se hodně zjistil, že ty přetuchy fungují, volání funguje. A představte si, jedno ráno já se probudím a on stojí nade mnou. Bez mobilu, bez ničeho. Protože on mě chtěl taky vidět. On cítil, že tam jsem. Jo, této jsou Indiáni. Této jsou Indiáni. A to už se mi stalo taky několikrát. Se šamanem Takumou se mi to stalo, když si mě přivolal na svůj pohřeb. Jo. To jsou neskuteční věci. Ale teď si představte, voda nade mnou stojí a nevítá mě. A víte, co začal říkat? On začal pokračovat mi vyprávět ten mýtus, který mi tenkrát nedopověděl před šesta. Málem pokračoval přerušené větě. Hledajte, to je něco, co... A mě šel jedině mráz po zádech. Protože to jsou věci, které jako neskuteční. To jako... Představte u nás, když se sejdete s někým po 40 letech. Tak ho zaprvé nepoznáte. Jo? A budete se ptát, jako, co byl, co dělal, co... Tak tohle to bylo prostě nádherný. Pak jsme pojedli pásovce, najedli jsme se, chvíli jsme si povídali, jsem se otočil a zase zmizel. Prostě to, co chtěl, to řek, viděl mě a zase se neloučil. Jo? To je jako... To je jejich způsob existence. No a teď si představte, že celou tu dobu, co jsem tam byl, za mnou chodila taková malinká holčička, 9 letá. A furt se tak na mě smála, kechtala se. A tam jsem šel do lesa na záchod, jo, to samý. Mimochodem, víte, proč Indiáni nemají toaletní papír? Tak schválně. Prosím? Nepotřebují. Mě ho nepotřebují. No a proč ho nepotřebují? Mají bobky. Správně, mají bobky. A proč mají bobky? Že mají pohyb a zdraví. Protože mají jídlo plný 3 surovin. Takže mají bobky a nemají ty obludný naše takový ty koláče, jak vyprodí, jo? A mají ty krásné bobky, které jsou úplně jak borůvky krásní, že jo? Jako zajíčkové, jako srnky. A taky se nemusí čistit, že jo? A tak já, a zase za mnou byla a jeli jsme do vedlejší vesnice Sonene na hranicích Bolívie a zase tam byla a pořád už mi to bylo divný, co vlastně na takovým dětkovi prsněvým jako chce, nic neříkala.
A teď si představte, přišel poslední večer, to jak to tak bývá, to se ty věci rozuzlej, že jo? A někdo nevěděl, že druhý den odjíždím, ale věděli to všichni. To zase. A najednou si představte, to je ta malinká holčička, ke mně přišla, také mě objala a řekla mi, Ichai Oshi, yo te quiero mucho. Ichai Oshi, já tě mám strašně moc ráda. A mě šel mraz po zádech, jsem si říkal zatraceně, jako, co teďko? Co? A samozřejmě jsem řekl, i objala jsem řekl, Marisu, yo también te quiero mucho. Marisu, já tě mám taky rád. A druhý den mi ji věnovali. A teď jsme v tom cyklu, který jsem vám říkal předtím. Oni ty malé holčičky už to mají v genech, že potřebují starého zkušeného chlapa. Je prostě tíhne k tomu chlapovi starému, plešatýmu, že jo? Jo? A oni mi ji věnovali, ale ona je, byla krásná, nebo je, krásná holčička, jo? A teďko samozřejmě, proč mi ji věnovali? No protože já si ji jako adoptuju a za 3 roky se změní v ženu a dáme děti. Oni prostě chtěli, aby jsme měli děti. A proč? Protože chtěli to naše přátelství povýšit na pokrevní spřízněnost. Jo? To je největší dar, co Indián nebo indiánská komunita může dát cizinci. To je to největší. Claude Lévi-Strauss, slavný antropolog francouzský v roce 1933 u Indiánu a Nyambingvára, zažil to samý a ten to tam popsal. Ano, oni se chtějí příbuzensky povýšit to přátelství na příbuzenství. Že jo? A ostatně Alberto Vojtěch Frič, jak dobře víte, tomu se to stalo u Indiánu Chamacoco v Paraguaji, jenže on to dotáhl do konce. Já jsem říkal v duchu, no já jsem neperspektivní, já už nemám prostatu, já už žádný dítě neudělám, jenže co jim budu vykládat, že nemám prostatu, oni prodají svědět, co to je prostata, že jo. Tam ty chlapi můžou doskonání světa, že jo, furt. A tak jsem jim říkal, Marisu a tý mamince Doris, já tě adoptuju navždycky, na pořád. Na pořád budeš moje dcera, až vyjdeš školu, oni mají svoji základku tam. Jinak ona mi jako už 3 roky píše. A ona je taky nejchytřejší žákyně, asi po mně, že jo? Takže opravdu ona je. A je, vážené dámy, je krásnější a krásnější. A už je 13. No ale co s tím dělám? Žije 13. Teď mi poslala před týdnem novou fotku s maminkou. Ptá se mi, co je, nebo když byl covid, tak mi napsala, milý tatínku, vážený, že se to napíše, querido papito, tak já skoro slzím teda. Jo. Mám o tebe starost, aby si se nenakazil během toho covidu. My tady máme prales, ten nás chrání. A máš taky prales? Jo, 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 jo. Nádhera. A tak jsem jí řekl, že až dodělá tam školu, tak jí zaplatím školu v Puerto Maldonado na pajdáku, aby byla učitelka a vrátila se zpátky, to je podmínka, do kmene a tam zase učila ty ostatní děti. Protože jsem si říkal, no kdybych si ji vzal domů, tak manželka by mě asi brzo vykopla, že jo. A sociálka by pro mě přišla s klepetama, že jo. Protože těžko bych jim vysvětloval, že Marisu to tak cítí, že to tak chce, že jo. A že, tak, že je to tak normální. Takže tohle to jako na rozloučenou a opravdu jako píše mi taky slovíčka, v jejich jazyce je, taky mi napsal, jak se řekne láska, jo, takovýhle věci. Jo, čili nádherný je to. Nádherný přátelství, který jsme povýšili, i když už to nebude pokrevní. Děkuji vám, přátelé, za pozornost.
Takže indiáni netleskají, to za prvé. Když tak se plácej, o stehna, ale o nahatý stehna, že jo? Které jsou nahatý. Možná, že bych vám taky řekl, že jako, rozumíte, ty ženy hodně mluví taky o svých chlapech, jo? Hlavně když perou prádo, jo? Tak to je takový čas, kdy jako mluví o tě, jaký ty chlapy jsou. Ale nikdy si neodvážej, co? Dotknout se svého muže ohledě jeho sexuální schopnosti, ohledě jeho věru. To si nikdy nedovolí. Protože v tu ránu, kdyby se to dovolili, tak on by se hanbou zahrabal do země. Že jo? A pochopitelně, že i u nich, jako když chodí nahatý, tak se mi kolikrát lidi ptají, no ale kde je ten stud, že jo? Faktem je, před těma 40 lety chodili totálně nahatý všichni. Holky, kluci, starý, mladý, že jo. Teď už chodí jen ten starý Makuko, jo, jak se byl na tom lovu. A ten prostě toho bimba se nosí tak přirozeně, že ani tu moji holčičku 12 letou, že žádný trauma nedostalo z toho. No. Protože je to přirozený, prostě je to tak, že jo. No a tenkrát byli všichni, takže tenkrát jsem viděl ty holky krásně, tak to jsem měl takový příjemný zážitek, že jo, no, postupně začali si brát trika, že jo, no, hrozný. A nicméně, při těch slavnostech jsou pořád nahatý. A byl dotaz, jako, kde je ten stud, kde to je, jak to je, že se nestydějí. Oni se nestydějí, protože to byl jejich oděv, jo, to také jako zvířata. A ten stud je posunutý v tom, že chlapi toho svého pindoura neukazují žalud. Čili oni si tu, jak se to jmenuje, překlišku. Si vytáhnou, udělají si na něj úzel, vytáhnou si ho tady nahoru k pupíku a také si ho uvážou, jo? Ono je to velice praktický, protože když utíkají džungli v tom trni, že si jim nikdy nezachytí, že jo? To by bylo blbý. Takže ho mají vždycky pod kontrolou. A jak je to u dívek, u žen? No, tak to vám musím ale předvést. Ženy mají takzvané papouščí nohy. Papouščí nohy mají. A já vám můžu říct, milé dámy, že když jedu tramvají nebo takhle, tak to sleduju a vidím, že holky prostě vždycky sedí takhle. Prstama k sobě. No prostě, jo, automaticky stahují to vagínu. Chlapi, takhle. Opravdu z 90% to tak je. Nebo nohu přes nohu. Čili to jsou ty věci. A tam je to, ty papouští nohy jsou přesně to, že jako papouch takhle a stahuje ty rodidla jako k sobě, aby tam nebylo moc vidět. Jo? Čili to jsou papouští nohy. A vy je používáte. No je to tak správný, že jo? Je to tak přirozený. Protože je to všechno od přirození. A samozřejmě na délce toho penisu taky tam záleží, pochopitelně, jo? Takže taky ty indiáni ho chtějí mít velkýho. A já, když jsem jim ukazoval moje fotky nahatý, tak říkali, člověče, a také to mají u vás všichni? Já si říkám, ne, to je normální takovýhle. No, protože indiáni jako z hlediska rasovýho, toho pindoura mají menší, jo. Černoši ho mají největší, pak jsme my a pak nejmenšího mají ta mongolidní rasa, že jo, Číňani, Japonci, Indiáni. Nicméně mají zájem a od toho zase jsou šamani. A ty to jako zařizují. A jestli chcete vědět, Mám dojem, že víc chtějí to ty ženský než chlapy vědět. Tam totiž v té mytologii
ten měsíc, to byl takový starý záletník, jo. To byl chlap a ženská. Jo, když vyšli na nebe, tak muskej se změnil měsíce. A ten byl záletník a furt rejde za chlapama a ten měl toho penise třeba několika kilometrovýho, že jo. A teď kotáme tu ženskou. A taky se říká tím pádem i v normálním folkloru brazilském nebo peruánském, v tom míšeneckém, že ta ženská otěhotní a neříká se s kým, tak řekne, no to udělal měsíc. To má na starosti měsíc. Jo, to se také vždycky okecává. No a takže jako samozřejmě ten měsíc s tím dlouhým penisem byl takovým vzorem. A takže jako je třeba, abyste se v noci, když je úplněk měsíce, se dívali na měsíc, a takhle si protahovali nos, jo. Takhle si ho protahovali, protože se říká, podle nosa poznáš kosa. A jsme zase doma, že jo? No. Takže takhle si ho protahujte. Tak co ještě nevíte nebo chcete vědět? Úplněk je dneska. Cože? Dneska je úplněk. No tak, hurá na to. Takže dámy, přátelé, takže jsme probrali jsme život, probrali jsme přípravu na život, manželství, sex a částečně smrt. Dotaz nějaký? Ano. Proč vás ten šaman ostrakizoval? No tak to je zase historka. To byl, tam jsem u tohoto kmene, kde teď mám tu holčičku, tam jsem žil nejdýl, jsem žil 8 měsíců. A jednou měl jsem dobrý styky s náčelníkem Ramájem a jednou jsem šel na druhý konec vesnice, kus dál asi kilometr, a tam byl šajta, jeden starý indián, šla z něj krev, jo. A mu říkám, prosím tě, byl u tebe, jo, a je, jako šaman. On říká, ne, on říká, že už umřu. A já si říkal, aha. Skočil jsem domů a jako každý Samaritán bílej jsem měl tetracyklín. Tenkrát ty dříve narození znají ty žlutý pilulky ze Slovakofarmy Hlohovec. Jo. Tak jsem mu také dal jednu, hele, až bude sluníčko nahoře tohle, až bude sluníčko dole. No a přijdu tam druhý den, ten už tam nebyl. Ten už byl někde na rybách. Proč? Protože samozřejmě do tohoto světa, kde v životě neměli žádný léky, nic. A najednou antibiotika, no tak samozřejmě zabrali úplně těsně. Jo. A já měl radost, blbec, naivní, že jsem zachránil život. Jo, to je takové, jo, a s touhletou radostí já jsem se vrátil zpátky a postupně každý den vidím, jak ten vztah ke mně ochladává, jak se mnou přestávají mluvit. Celý ten kmen? Celý ten kmen postupně, všichni. A jdu k náčelníkovi Ramájovi, proto byl už poslední, který mi dal jídlo, jinak ostatní už mi nedává ani jíst. A já říkám, ty Ramájo, co se to tady děje? Prostě já jsem nechápal, no tak ještě v roce 73 se neměl nic moc naštudováno, ani hlavně zkušenosti. A on říká, ty jsi udělal velikou chybu, ty jsi mu zachránil život. Prostě měl zemřít. A ty jsi snížil autoritu toho šamana. Protože jednou šaman řekl, že zemře, no tak měl zemřít. A najednou přijde nějaký malý kluk, mladý, a prostě ho obživne. Jo? Ten kluk vám byl jako vděčnej? Cítil ne, absolutně. Ne, není. Nejsou vděčný. To byl starý dědek. Není vděčný. Není. Nejsou, ne, India není vděčný nikdy za nic. Buď to chceš udělat, protože to chceš. A ne, aby si na to něco chtěl. No, vděk oni nezdají. Ani za cenu života takhle. Ne. A ty, jo, život a mravenec je to samý pořád. Jako, my máme prostě ty hodnoty jako někde, jako život. No co? Tak zemřu. Prostě měl zemřít. Konec. Jo? Protože šaman, když řekne, bude žít, tak ho musí vyléčit. A když řekne, že zemře, tak zemře. Jo? Vždycky musí mít pravdu. Když nemá, tak má sníženou autoritu. Tak mě ostrakizoval. No, no a trvalo to díky tomu náčelníku, že jsem to vlastně takzvaně ustál,
protože za pár měsíců nebo týdnů vlastně takzvaně vášně vychladnou. Jo? To je u nich často, nebo častí. Oni jsou vznětliví a něco se provede, ale jo? Nebo někdo i někoho zabije, pak musí odejít pryč, tam získá azyl, ale třeba za rok, za dva se klidně může vrátit, protože vášně vychladnou. Jo? Jo? Čili mají ten systém soudní, mají postavené na tomhle tom, že jo. Takže největší trest je ostrakizace, že jo. Čili to jsem přežil, pokračoval jsem dál a jeho syn, to je ten, kterýho jsem se teďko vyvolal po 46 letech, který, když jsem byl v té hamace a on se usmál, měl všechny zuby, jenom měl je ožvejkaný. No. Takže to byl jeho syn. Ještě nějaký dotaz? Já bych se zeptal. Pardon. Dáma. Kde se dají sehnat ty mýty? Prosím, nahlas. Kde se dají sehnat ty mýty? Mýty? No, ty jsou už rozebraný v Argu. Aha, to už není jako k dispozici. No, jmenuje se to duch rozkvetlého penise. Aha. Pěkný, ne? Příznačný. Jo, to je takový duch, no. Ten už je pryč, teda. Já bych se zeptal, když umírají přirozeně, jestli tam funguje, řekněme, jakoby fungovala dřív tady nějaká sounáležitost, že jsou jakoby u toho člověka, ty by ho blízcí, anebo jestli to tam probíhá. Podívej se, každý kmen, hele, tady v téhle knize to máš, mám hodně o pohřbu. Neuvěřitelný, hele, ty pohřby, to jsou největší slavnosti, jsou pohřby, vážení přátelé. Ne žádný narození, ne žádná svatba, ne, ale, protože se odchází z jednoho světa do jiného. Čili to jsou týden trvající slavnosti, že jo, kdy se loučí s tou duší, protože nejdřív je loučení fyzicky, to je po smrti asi za 14 dní, a za rok, za dva je loučení až duší. A to trvá ten týden, že jo. Já jsem zažil teda obojí, že jo. A ještě jo, co jsi ptal? No, tak jakoby tohle mi asi... No, a teďko máš různý způsoby. Například u Indianů Bororo. Helejte, ten zemřelej, ještě není zemřelej, ještě chvilku žije. A on je svědkem vlastního pohřbu. No, to je nádhera přeci. Jo, a on tam... Také sedí a ty střížené nohou, je namazaný barvivem a čiote, který lepí a posypaný bílými peříčky bílého krahujce, tak je celý v bílým. Pouze pindjora nemá, protože by bylo vidět, jestli je to holka nebo kluk. Že jo? To zase se musí také dodržovat. A on tam také sedí, ještě je živej, ale prostě už umírá. Naproti němu je šaman Bary s obrovskou čelenkou a zpívá hymny. Půl dne, den, dva dny. A on pomalu umírá a přicházejí jeho příbuzní, rozřezávají si ruce nad ním a ta krev kape na ty bílý peříčka a tím se spojuje ten život toho odcházejícího se životem, který tady zůstane. No, je to nádherný. A teď, když on cítí, že už opravdu z posledních sil tady vezme svůj luk a dva šípy, z posledních sil je přelomí a umírá. Nádhera. A pak jsou tance, a pak jsou zpěvy a tak dále. Jo? Nádhera. A samozřejmě, jako velice často člověk ve stáří, když je takzvaně k ničemu, tak odejde. Proč? Protože nechce být na obtíž. Nechce být na obtíž. Jo? Čili dokud může, tak něco jako dělá. A já když jsem viděl poprvé u těch sechů starého Luča Vyajecha, poloslepýho, šel také z holí a šel z takového strmého břehu, kde měl dole tu pirogu, také se kymácel a za ním šli dva synové a nepomohli mu z toho kopce.
nepomoct. Já jsem se tenkrát divil, teď už tomu rozumím. Ne, on by to nepřijal. On je hrdý na to, že ještě může. Protože až nebudu moc, pak odejdu navždy. Jo, či tak. Ale je to, vážení přátelé, u nás taky. Řada chlapů říká, já jsem ještě Jura, ještě umím sekat dříví. Jo? Já když jsem byl velvyslancem a v Hiltonu přiběhli ty šaškové, aby mě vzali kufr. Já jsem říkal, ne hoši, já si ty kufry vezmu sám, ještě můžu. Jo, je to to samý, jo, ještě můžu. A pak ten starý prostě, když už nemůže, odejde do džungle a tam zemře, zapadne. Jo. Je to jako, já si říkám taky, a člověk když vidí někdy, jak ten člověk končí, je to hrozný. Jo. Je to na obtíž pro všechny. Já si říkám, a mám připravený kuráre, že jo, indiánský. Až to přijde. Prosím? Až to přijde. Až to přijde, tak si ho prostě dám to. Jako indiáni. Jenom nevím, kam jsem si ho dal, no. Já mám těch chrámů a sbírek tolik, že mám někde tu šipku s tím kurárem, jo. Pre mám tam náramek magický od šamana Mašakoru proti hadům, tam mám piraní zuby, tohle, a někam mi prostě zapad, no, musím ho najít, no. Jo, ale tak to je prostě ten vztah k tomu životu a k smrti. Viděli jste přeci ten slavný film Velký malý muž, ne? Tam je to samý, jo. Tam ten starý náčelník, jo, řekne tomu Dustinu Hoffmanovi, pojď se mnou na kopec, chci zemřít, jo. I tam leží, prší na něj, pak se zvedne a řekne, kouzlo se nepodařilo, tak jdeme se dolů. No, je to to, že jako ten člověk, jako opravdu, jako já když jsem tam přijel k mým Javalapity, tak jsem chtěl vidět svoji matku. Ta matku, já si ji nechtěl vidět, ale Aritana mi říká, nechceš vidět tu moji matku Aritanu? Já říká, pro pána krále, když už tenkrát byla stará bába, ona ještě žije. To už musí být skoro 90, jo. A jedu do té vedlejší vesnice a říkám té vnučce, hele, kde je Airika? A ona říká, no kde by byla, na poli dělá. V tropickém Parnu. Jeli na ní na motorce a teďko přijíždějí a říkám, kde vlastně je? A ona byla tak vychrtlá, tak hubená, že vůbec ten za tím klukem nebyla vidět, jo. Vyšla, měla už jenom jeden zub, jo, v 90 letech. Ale pořád jako musí občas něco udělat, aby měla ten pocit, že je tady k něčemu. Jak už tady nejsem, tak konec. Vážení přátelů, konec. Ještě něco? Ano? Jste říkal, že jste, když jste tam byl se svými dětmi nebo vnuky, že se vám líbily dvě věci. Říkal jste, že ta ještěrka mu přišla na tu ruku a ta druhá věc, co se vám líbila, jestli jste... No, ty, jak přišli ty poslové a posadili se zádama. Jo? No, a potom ještě můžu říkat, no, bože, já bych mohl říkat furt, jo. Tam jako, jestli to neotravuje, jako tam je spousta zvyků, které prostě také jsou. A tam jeden ze zvyků je, že jméno dědy přechází na nejstaršího vnuka. Přeskakuje generaci, jo. A tím jména vlastně běžej naspátek třeba 100, 150 let, jo, v generaci, jo, ti pořád. A je to jako to, co Indián vlastní, je jméno, jo. A to je vlastně ten dar, to spojení s tou minulostí a vlastně s tou budoucností přes toho vnuka. A já tomu mýmu vnukovi už před rokem jsem říkal, hele, jestli tam někdy pojedeme, tak bude šatapana. A on zase načichlej prostě tou naší demokracií a tou naší korektností podělanou a všema těma právama, práva dětí, že oni si rozhodují o sobě. A se říkám, prosím tě, práva dětí,
Jaký práva dětí? Nic, nechá, ne, a on říká, já se musím rozhodnout, jestli, jo, jestli to přijmu, nebo já musím. Se říká, tak. Bohužel, odjeli jsme tam, teď jsme na těch pohřebních slavnostech, jo. Bivakujeme tam v lese, v hamakách, že jo. V noci šílená kosa, zima. A ráno vstaneme, jdeme se krčit k ohýnku, tam stojí Tunaky, můj kamarád letitej, a vedle Kuba. A já mu říkám, Tunaky, to je můj nejstarší vnuk. A najednou ten Tunaky prostě si zamyslel, tak ho udělal prstem a řekl, jsi Atapana. A bylo to vyřízené. Žádný dlouhý řeči, žádný zápisy do kroniky nebo do matriky, žádný prostě to. Ale v tu ránu to vědějí už všichni. Všichni indiáni už to vědějí, že Atapana je tady můj vnuk. Pak se podívá na mě a říká, dám ti nový jméno. Já už mám nový jméno. Prosím? Jaký? Jaký? Mm-hmm. Vukaneši. To znamená velký muž. Děkuji vám, Marko.